Zdravíme všechny milovníky dobrého jídla, vítáme vás u nového speciálního videa na kanále Jdeme žrát. Aktuálně, jak vidíte, tak se nenacházíme ve studiu nebo v klasickém prostředí, na který jste zvyklí, ale teď jsme s Káťou na pětidenním žracím tripu v Barceloně ve Španělsku. A tohle je první restaurace, první naše zastávka, kdy jsme se rozhodli pro vás natočit nějakou ochutnávku, nějakou recenzi. Sice to není španělská restaurace, ale italská. Jmenuje se Piace di Italia, neboli na italský náměstí. Nachází se na ulici, která se jmenuje Casanova, takže je tady úplně všechno italský. A dneska to bude pořádná recenze, takže pokud jste to náhodou ještě neudělali, tak si běžte rovnou připravit nějaký dobrý jídlo, ať si to video užijete spolu s náma. Jako první, jak tady můžete vidět, tak nám přinesli nějaký předkrmy, to jsou zelený olivy tady. Který vypadají trošičku jinak, než jsme zvyklí, tohle je nějaký jiný druh. A tady máme pečený chleba, který si pečou sami, tamhle vidím velkou kamennou pec, a ve který to teď připravili. Káťa, ochutná teď olivy. Co říká? Jsou dobrý. Tohle je jiný druh, vypadá jak malý jablíčka, tady jestli se podíváte. Káťa říká, že vypadá jako švestky, ale když to připomíná jabko, fakt zmenšený jabko, takový miniaturní. A já jsem teď taky jednu ochutnal a popravdě chutnají líp než normální, nebo mě chutnají víc než ty klasický, co máme u nás. Jsou takový jakože, jsou takový zelenější, takový čerstvější a jsou jinak marinovaný. Nejsou tak kyselý jako ty klasický, který se prodávají u nás. Popravdě v olivách se vůbec nevyznám, protože myslím, že pár let zpátky byste mě ani nepřinutili nějakou ochutnat, nebo ochutnal jsem, nechutnalo mi to tak moc, že jsem k ním získal nějaký odpor, ale teď už je to v pohodě. These are big ravioli stuffed with the scallops of the sea and shrimps, and as you can see, comes with the tomato sauce, capers and olives. Okay, thank you very much. Máme tady první jídlo, jak vidíte, tohle to jsou velký ravioli, jsou tak velký, že jsou tady jenom 4 vlastně. A jsou plněný mořskýma plodama. A ty jsou čery, rajčátka, kapary. A ještě něco říkala slyšna, že tam je. Ale to hned zjistíme. To vypadá tak krásně, že vypadá měli to prostě to rozšířit. Vizuálně to vypadá jako fakt pěkně. No. Takhle to vypadá zevnitř. Tak a ochutnej. Co říkáš? Hrozně příjemný těstičko a uvnitř taková kaše z mořských plodů. Hlavně cítím krevety. Krevety? Zajímavý, jdu to taky ochutnat. Je tam hodně chuťově cítit ta tomatová omáčka, ve který to je. Ta to dost pěkně doplňuje, tady vidím olivu. Jo, pozor na olivu, má kostičku uvnitř. Vidím, no. Ta kašička uvnitř hrozně jemná, opravdu krémová. No popravdě, nejvíc tady na tom se mi líbí ta rajčatová omáčka, která to prostě krásně takovým trošičku nakyslým způsobem doplňuje, ale je to super, jako v té kombinaci, příjemná krémová chuť. A tady, počkej, tady vidím tu krevetu konečně, která tam, tu krevetovou, je tam celá kreveta, no, protože ten první kousek, jak jsem ochutnal, tak právě tam nebyla cítit, ale teď už jo. Tohle je fajn, no. Ale jako, kdybych tohle bral jako hlavní jídlo, tak popravdě si nejsem jistý, jestli bych se z toho najet, víš, jako ty 4 kousky. Je to taková skutečně jako menší porce, ale předpokládám, že je to něco jako předkrm, protože hlavní jídla tady vypadají trošičku jinak, no. Tak tohle stojí jídlo, přátelé, popravdě fakt nevím. Fakt nevím, jak bude jíst. Je to obrovský, jsou tady špagety, jsou tady čery rajčátka, jsou tady mušličky. Je tady obrovský humr, se kterým se bude muset poprat a trošičku se toho opravdu bojím. Ale mám tady ty smrtící nástroje, takže to snad nějak zvládnem. Jo, on je rozpůlený. Jo, tak to je v pohodě, tak to normálně vyndáme maso z toho. A bude to jednodušší. Tak, co Káťa? Povídej své pocity, přeháněj. Domácí špagety al dentem,
domácí tlustý špagety, jo, nejsou to takový ty supermarketový tenoušky, ale tyhle ty jsou fakt výborný, ale jsou úplně ideálně namočený v té omáčce a chutná je fakt výborně, jako ty špagety, opravdu, opravdu super. Zkusíme otočit toho humra, takhle to vypadá, když se to otočí, snad je to vidět na kameře, doufám. Je mi ho fakt líto. Je mi ho taky líto, ale... Ale? Ale... Počkej, já to zkusím vyndat to maso z toho ocásku. Tak. A docela jako v tom ocásku docela velký kousek masa. To ano. A na to, že je toho tam půlka teď. A je tady půlka, no. Tak jdem na to. Hrozně šťavnatý. A jemnej. A jemnej. Chutná to, trošku mi to připomíná, když jsme jedli v Rusku raky. Je to jako podobný tvor samozřejmě, ale... No, trochu menší. A raci jsou menší, no, tohle je obrovský. A jak se jí tohle, to víš? Co z toho se jí? Počkej, tady je maso určitě. Mhm. Tohle je maso. A tady pak je klepeto. Pacička. Čepička. Ochutnej čery rajčatka. Jsou opravdu speciální, jak říkala. Jsou rozpečený, jsou takový nasladný a hodně šťavnatý, no. Já tady popravdě nechci jako trapčit v té restauraci s tím klepetem, ale když už jsme tady k tomu dostali, tak jdem na to. Tak jdem na to, no. Chceš to udělat ty? Taky se bojíš? Jasně. Já zkusím ulomit tady tu pacičku a zkusím to, počkej, já to z toho možná budu moct vyndat tady tím. To je kšneci, co jsme včera jedli, viď? Jo, dobrý, hele, vyndal jsem to a prakticky všechno, ani jsem to nemusel preparovat. Takhle nějak to vypadá. Jako? Je to hodně zajímavý jídlo, takový zážitkový, řekl bych. A jsem rád, že jsme měli možnost ho ochutnat. Každopádně jako humr, co se týče chuťových vlastností. Je strašně dobrý. Je dobrý. Je to, jako, je to hodně drahý jídlo, ale jako za ty prachy asi stojí. No. Už jenom kvůli tomu, že je tohle z toho v moc restauracích v České republice neochutná. No, na skoro vůbec. Skoro vůbec, no. Víš, co jsme ještě neochutnali? Ty mušličky. Chceš jednu? Ty nemáš ráda mušličky? No moc ne. Já tohle to třeba mám docela rád. Prostě jako každá věc tady toho jídla tak chutná výborně. Mm. A skutečně jako nemůžu říct, že mě by z toho něco aspoň nechutnalo. Všechno je prostě výborný. Tak tady máme poloviční rigatony s rajčetovou omáčkou, říkala, s kozím sýrem a ještě s něčím. S mátou. S mátou, no mátu tady vidím samozřejmě. Jdeme ochutnat. Tak jo. Já jsem to zmáčknul, úplně z toho vyjela ta omáčka uprostřed. Ty jsou takový jako polotvrdý. Ale ta omáčka uvnitř, ta rajčatová, ta je tak jemná, úplně neskutečně krémová. A chutná. Počkej, tohle je lilek, ne? To je s lilkem. S kozím sýrem, já to zkusím nabrat takhle. Ten sýr je tak dobrý. Já bych se klidně do Španělska přestěhovala kvůli jídlu. Když tohle je italský jídlo, ale i ve Španělsku ho seženete. Ale hodně dobrá chuťová kombinace je právě ten kozí sýr. Asi každý, kdo ochutnal kozí sýr, tak ví, jak chutná. A když se zkombinuje, když se smíchá s tou jemnou rajčetovou omáčkou, tak je to prostě něco fantastického. Tohle je opravdu výborný. Nevím, jestli to je speciálně pro nás, protože tady natáčíme a oni vidí
a věděli, že teď budeme natáčet, anebo že takhle normálně vaří, ale zatím všechno, co nám tady přinesli, tak bylo prostě fantastický. Jako chuťově, na topový úrovni a každý to jídlo chutná neskutečně. Ten sýr je strašně dobrý. Ten sýr, mi se hrozně líbí ta omáčka. Krémovej. No všechno, jak ten sýr, tak ta omáčka, tak prostě ty polotvrdý těstoviny. No, celková ta kombinace. Tak se prostě doplňujou. Mhm. Mm. To je fakt výborný, ale upřímně zatím asi nejchutnější jídlo, i když tady není nějaký maso nebo takhle, tak ta kombinace se mi neskutečně líbí. Tak a konečně jsme tady dostali naši pizzu. Tohle je speciální pizza s červenou cibulkou, se sýrem, s olivama, bazalku tady vidím a to červený vypadá na brusinky, ale ještě ochutnáme a uvidíme. Ale vypadá jako fakt fantasticky, co se týče toho těsta. Jediný co, tak ta pizza není vůbec rozkrojená, takže si to asi uděláme sami. Jinak doufám, že nás slyšíte, protože jelikož jsme ve Španělsku, tak tady každý mluví hrozně nahlas a ta restaurace už je docela plná a asi to i slyšíte. Co to je? To není malina asi, viď? To jsou nějaký papričky, že jo? Asi jo. Něco strašně pálivýho. Je to pálivý, říkáš? Ano. Jako hodně? No, jako docela jo. A to je nějaká chili pasta? Ježíš, to těsto pro boha. Nevím, jestli to uvidíte, ale koukněte se na tohle. Tohle je krása. Jdem to risknout, no sice pálivý víte, jak mám rád, ale... Ale to zvládneš. Já jsem si myslela, že to jsou maliny, jak vypadají. Tohle je fantastická pizza. Ty z toho vyhrabáváš. Já chci se podívat, co to je. To je chili pasta. No. Bože, to je těsto. Ochutnej tohle. To je úplně jako neskutečný. Pravá italská pizza, takhle nějak si to představuju. To těsto je takový, že normálně okraje jsou dokonce chutnější než všechno ostatní. A i všechno ostatní je výborný. Tohle je pohádka, přátelé. A co se týče pálivosti, tak v té kombinaci, když čekáš, že je to pálivý, když si nemyslíš, že to jsou maliny naivně, a když skutečně čekáš pálivou chuť, ne sladkou, tak to zas tak pálivý není a je to naprosto, naprosto v pohodě, naprosto snesitelný pro takového člověka, jako jsem já. Mm-hmm. Ale pro boha to těsto. Teď bez legrace. Jedna z nejlepších pic, co jsem kdy ochutnal. Jestli nemáte rádi těstoviny, jestli nemáte rádi humry, mořský plody a tak dále. Tak určitě pizza. Tak na pizzu sem, 100% doporučuju. A tohle to video není nějak jako zaplacený nebo sponzorovaný, akorát je to prostě úplně jiný level. Tak za chvíli nám přinesou poslední hlavní jídlo před desertem samozřejmě. A bude to risotto s gorgonzolou a slaníži. Takže se na to docela těší. A potom si dáme samozřejmě váš oblíbený i můj oblíbený desert. Fresh black truffles. Teď na začátku nám tam dají černý slaníže. A jak to voní hned na začátku? Ty to chceš ochutnat zvlášť? Ty lanýže ale jsou hrozně aromatický. Tak to jdeme ochutnat. Já naložím Kátě. Děkuju. Trošičku na ochutnání. Krásně to voní. Jako to risotto nebo ty lanýže? Ten mix? Je tam cítit gorgonzola. Takový prostě plísňovej sýr. Ochutnáme. Samotný to risotto je hrozně krémový. Opravdu taková prostě krémová rýžová kaše.
ale ta rýže je zase trošičku... Al dente. Já vím, že je trapný, že to pořád opakuje, ale nevím, jak jinak to popsat. Prostě taková, taková trošku tvrdší a hrozně dobře se to kombinuje s tou krémovou konzistencí celkovou. Ty lanýže, ty jsou taková zvláštní záležitost, že hned na poprvé nevíš, jestli ti chutná nebo ne. Sice mě kde jaký gurmet asi zhejtí, ale upřímně, lanýže asi není úplně jako moje nejoblíbenější věc, nebo řekl bych to takhle. Tohle risotto mě osobně chutná víc bez těch lanýží. Tobě ne? Mně přijde, že tam mají velmi dobře promyšlenou kombinaci. Jako risotto, sýr, lanýže a oni to dělají jako fakt poctivě. Ne, tak to je jasný. Jasný, že je to vymyšlená chuťová kombinace. Já říkám, že ty lanýže, že pro mě je možná až příliš zvláštní chuť, příliš taková... Nezvyklá. Spíš. Nezvyklá, přesně tak. Je to, samozřejmě není to věc, kterou si běžně dávám lený, že jsem měl párkrát a skutečně vždycky v nějaký italský restauraci a přesně tak jako tady, že vám to prostě trošičku posypou. Nějaký risotto nebo prostě něco jiného. Je to hodně aromatická věc, neskutečně aromatická věc a hodně specifická. A může vám to buď chutnat nebo ne. A je to asi jedna z těch věcí, které se musíte projíst a pochopit to. Já jsem zatím v takovém stádiu, že to dokážu jako ochutnat. Možná i pochopit. Možná se to snažím pochopit, ale pořád tam nejsem, abych to úplně tak ocenil. Ale vím, že spoustě lidí tohle to chutnat určitě bude. Hlavně těm, kteří jsou zvyklí na nějaký ty lepší restaurace, nebo prostě těm, kteří lanýže mají rádi. Ale to risotto, to je úplně bombastický. A konečně přichází na řadu dezert. Slečna řekla, že to bude klasický italský dezert tiramisu. Nabídla nám dvě možnosti. Jeden originální. Klasický tiramisu, anebo ještě s nutelou. My jsme si řekli, přemýšleli jsme, jestli si dáme dva, ale už jsme tak přejezení, že prostě dva nedáme. Takže ochutnáme ten klasický, abychom pochopili, jak ho tady dělají. Řeknu vám jednu věc. Že podle tiramisu jde hodně jednoduše poznat, jestli restaurace je dobrá nebo ne, nebo jestli tady prostě umějí dělat tiramisu nebo ne. Zatím, i když upřímně, po tom, co jsme viděli dneska, všechno to jídlo, tak nemám skoro žádný pochyby, že to tiramisu bude božský a úplně se na něj těším. A je to tady, naše klasické tiramisu. Vypadá krásně. A ochutnáme to. Jdem to ochutnat, ježišmarja, to úplně jemňoučký. Oj. Čin-čin. Dobře. Jo. Tady to prostě uměj. Tady to jídlo prostě uměj dělat dobře. Jo. Tohle je úplně božská jemnost. I ten piškot, ten je prostě tak nasáklej, že ho ani necítíte. Že je z něj prostě z piškotu se stal krém. Teď si to je chutná ta Nutella verze. Přátelé, já si myslím, že na téhle skvělý sladký noce bychom dnešní luxusní ochutnávku mohli ukončit. Já, kdybych to měl všechno shrnout, tak dneska mi chutnalo naprosto všechno. Tohle ta restaurace, ta je skutečně něco, co si představím, když si řeknu italská restaurace, nebo prostě dobrá italská restaurace. Pokud budete v Barceloně, tak dole pod videem vám na ně určitě nechám odkaz. Určitě se sem zastavte, řekněte klidně, že jste jdeme žrát. Protože ta obsluha tady je naprosto fantastická, neskutečně příjemná slečna nás tady obsluhovala. Pomůže, doporučí a hlavně prakticky ke každému z těch jídel, co přinese, tak vám řekne ještě nějaký příběh. A takhle prostě poznáte dobrou obsluhu.
tady v rohu někde vám vyskočí naše tradiční hlasování. Dejte mi tam vědět, jestli se vám dnešní restaurace líbila, jestli jste dostali na něco z toho, co jste dneska viděli, chuť. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu rád, že ho podpoříte lajkem, jako vždycky. Když se o něj podělíte na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli podívat i vaši kamarádi. Díky moc, že jste se dneska dívali a budeme se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj!